staré věci, ublížení, traumata občas vylízají ven v podobě jakýchsi děsů. Přímo v Boskovickém skleníku od 2. července do 7. července probíhá letní škola klasické homeopatie. Tento název vznikl od počátku založení České školy klasické homeopatie, kterou vede magistr Pavel Opelka, který tuto školu založil. Chtěla bych ho představit jako našeho zakládajícího člena této školy a dále promluví i doktor Luděk Smejkal, který je prezidentem České komory klasické homeopatie. Letos se koná už 18. ročník letní školy homeopatie a 6. rok se koná tady v Boskovicích. A to, co se nám tady líbí, tak je jednoznačně prostředí a klima, který tady panuje v tomhle městě. Zámecký skleník a zámecký park. Jako téma letošní letní školy bylo zvoleno léčba traumat pohledu našich domácích homeopatů a máme tady kolegu ze zahraničí, z izraelského lektora, z jeho postřehy z válečních konfliktů z Izraeli a při léčbě drogově závislých lidí. Stěžní téma letní školy bylo léčba psychických traumat z pohledu homeopatie. Já bych chtěl vysvětlit, proč Česká komora klasické homeopatie dělá letní školy, protože chceme, aby naši členové se zdokonalili ve svých znalostech, které se učí ve škole, která je koncipovaná na několik let a základní modul je 3letý a potom pokračuje nekončící postgraduální studium, protože neustále se objevují nové věci, na které je potřeba reagovat. Snažíme se o to, aby lidé vnímali homeopatii jako něco, co má určitou kvalitu, určitý standard. Jsou to lidé, kteří splňují nějaký limit vědomostní, to znamená, že jsou absolventi nějaké školy, která má nějaký statut, pak musí dodržovat nějaký etický kodex a mají určitou úroveň minimálního zdravotnického vzdělání, že to nejsou laikové. Kdo je sdružen v České komoře klasické homeopatie, tak je tam záruka, že ten člověk poskytuje určitou úroveň služeb. V naší republice panuje zmatek v této oblasti. Lidé často, pokud hledají homeopata, nevědí, na koho se mají obrátit. Z pohledu České komory klasické homeopatie bychom chtěli lidem v tomto pomoci, kdo je homeopat. Máme napojení na zastřešující evropskou společnost klasické homeopatie, které jsme členové, museli jsme splnit určité podmínky a všichni naši členové odpovídají evropským standardům, tak jak dělá někdo homeopatii ve Francii, v Německu. Stejným způsobem musí i naši členové splňovat stejné podmínky. Takže tak jak všichni dneska v Evropské unii spějeme k určité standardizaci, tuhle kvalitu se snažíme přinášet i sem. Na spolupráci s naší homeopatií je připraveno také vedení nemocnice Boskovice. Veškeré informace jsou na www.homeopathy.cz. Pro BTV z letní školy homeopatie Ludmila Dohnálková.